Tak asi po 3 měsících jsem to zase spustil, že bych to konečně mohl dohrát. A já se musím to naučit za prvý ovládat. Ale měl bych se asi najíst. Nemám nějaký jídlo, tohle jíst nebudu. Pečená kotleta, sakra. Nic moc teda. Abych se začal zase starat o jídlo. To bude horší. Takže já se musím podívat. Ocením. Tady na mě čeká tenhle ten maňas. Teď jsem tam tady čet vytvoř Hitlera. No, bylo by to zajímavý. Takže já ho musím jenom vytvořit, že mě zabije, to už je jedno. Tak teď mám dvě možnosti. Buď. Protože mám takhle nějaký celý rozhašený. Počkat. Jsem to měl jinak. Takhle jsem to měl. No. Tedy první možnost je normálně ho někde tady zjevit. A buď ho sejmout, nebo se nechat sejmout. A druhá věc, jenže on by mi tady všechno zničil, takže někde jinde, no to je jedno. A druhá věc je vykopat nějakou džouru. To jsem viděl na jednom videu. Nijak dál jsem to ale už nestudoval. Podzemí ho objevit. A on jak se ke mně bude pomalu dostávat, tak já ho zabiju šípama. Čau, úterý. No, já bych docela zkusil tu druhou věc. Aspoň to bude takový zajímavější. Když už mě má zabít, tak aspoň nějak pořádně. Já nemám jídlo. Tohle mě. No, nějaký si vemu. Takhle třeba 5. Do zásoby melouny, že bych si vzal. Ty jsou úplně na prd. Se dřív užeru k smrti, než abych se nažral. No. No, takže já nevím. No, zatím jídlo řešit nebudu. Že já bych to udělal asi tak, že bych zašel se vyspat. Ta mříž je takhle blbě zrovna, že tam nevidím. No. A pak stejně zalezu do podzemí, takže to bude sice jednou. Budu to tam muset nějak vymyslet. A jelikož o tom skoro nic nevím, tak to bude všechno úplně zbytečný, ale uvidíme, no. A neměl bych ho radši objevit někde. Počkej, mám vůbec ty věci? Někde na jiném ostrově, že bych ho měl vyjevit? Potřebuji nějaký ty jejich hlavy, ne? Doufám, že jsem s tím někde neumřel. Jak to vypadá? Tady 3 hlavy, jo, dobrý. A ten písek duší, nebo jak se to jmenuje tady to? To mám dost, dobrý. No, takže já se asi tady potopím trochu, nebo že bych jel kravítahem, to by taky mohlo jít. Jo. A rovnou bych ho mohl nějak zvelebit. Tady jsem měl schody původně. Tak to ne teda, takhle by to nešlo. Tady nemám žádný tenhle hnusný. Co jsem to tam viděl? Jo, a taky by mě zajímalo. Nebudu tam dávat ty hnusný. No, co nejsložitější to udělat. Ještě si to dám jinám, že abych to musel takhle předávat. Za celou hru jsem všude používal nějaký slejzání do děr vodů. A jakože by mě napadlo, stačí jenom jeden. Ať je to lepší. Že by mě napadlo udělat žebřík.
Teď mi to prostě odpálil ten creeper všechno. Tady má být louč. On mi odpálil i vodu, všechno mi odpálil. Jasně, takže použiju ty žebříky teda, no, který nemám. No je to taková složitost. Chci tady objevit Hitlera a všichni mi hážou klacky pod nohy, takže chci vytvořit všichni víme co. Aha, žebřík. Ten se dělá z klacků, mám takový dojem. Se vždycky využijou. Žebřík takhle. O, kolik ho asi budu potřebovat, asi všechno. 27, uvidíme. Jsou tady praskliny, nejsou, moc to nepoužívám. Zvuk je, když letí letadlo. Takže já nemám zase lopatu tady na to. A to tady chci to nějak zvelebit. Není tady, to bych se divil. No, že není. Já nemám nic. Dřevěnou, jo? No to je blbost. Já toho Hitlera neobjevím. Takhle. Tady si vemu. Odlensto. Co to? Jo, to je asi portál. Tak. Chtěl jsem lopatu. Sakra, tu jsem měl. Teď to mám úplně rozhozený. Tady jsem měl nějaký systém v tom. Musím se podívat na moje starší videa, který mi vyhovoval. Teď se přeučím na něco jiného. Takže. Tady hodím žebřík. Jestli mi to teda vyjde. No, kdo ví. Budu muset skopávat všechno. Takový práce. No, nedá se nic dělat. Dá se na to vykašlat, ale to já nechci. To zarovnám. Tak. Konečně využiju diamantový krumpáč, který jsem nikdy normálně nepoužíval. A tak jsem ho šetřil, až jsem ho skoro nepoužil vůbec nikdy. Ale tohleto... Jak to má být tady? Není to moc? To je moc? To budu muset zazdít. Radši to ještě čeknu. Takže jdu na to, to je skvěle skupu. Doufám, že mě tady nic neskazí plány. To bude ale hnusný, když to bude takhle půl hlíny, půl nehlíny, no to můžu vždycky dodělat, jo. Sakra. To bude ještě hnusnější. No o to zatím nejde. Tady jde jenom o ten tvar. A hlavně, abych se mohl dobře dostávat dolů, kam už nikdy jindy nepůjdu určitě. No. Si dává pozor na tenhle krumpáč. On je trošku rychlejší, než jsem zvyklý.
bych tam mohl zahučet, by se mi taky nelíbilo. Tak. Zase děvůra. Tuhle vodu tady zazdím. Už jsem se chtěl divit, že nedám žádnou špatnou kosku. A co tamhle to mi ten nevystačí. Budu se dělat normálníma šutrama, no. Tak co se dá dělat? Tak. Já nemám základní výbavu, ani kýbl, nic. Tak to nevadí, no. Asi poradí mi bez toho. Akorát, že mi doufám, nebouchne krumpáč, než to tady dodělám. Ono to zase není tolik. Diamantový musí něco vydržet, ne? Nemá aspoň nějakou výdrž. Nemá, ale to by bylo škoda o něj přijít. Jau! Co to bylo? Asi až bude mít úplně nulovou výdrž, tak udělám jednu věc, a to tu, že si ho půjdu opravit. A teďka to musím nějak ještě napravit. A to už jen tak nenapravím. Tady to musím ještě skopat, že jo. No, zase nebylo to tak hrozný, jako kdybych spadnul úplně dolů a zabil se. Ještě mám línu. No co teď? Teďka už je to v pohodě. Jo, dobrý. Už jsem myslel, že je to konec. Tak, tady to vyplním. No ještě se může stát to, že mi nevídou žebříky nahoru. Ale mám tady dřevo, to mě zachrání především. Já se nějakou díru, abych tady neobjevil. Počkat, mám brnění naplno. Tak tady to zazdím. Ne, nepadat. No, to už bych snad neumřel. Tak, už se stmívá, nebo se blížím někam do tmy. Co to dělám? Jako podivně nějak pod sebe, nebezpečně. Žádnou, vůbec nic, to zase dopadne. Tak stavíme, tak. Ne, já jsem si toho nevšiml. No a teď jsem háj. No, takže kam to má samozřejmě, ano. Asi tudy, to je jedno, ano. No, tisíckrát lepší než voda. Ano. Co to je? Co to má být? Já jsem to stavěl jako na dvě strany zároveň. No nechápu to. A to musím nějak takhle jako speciálně odbourat. Ne, ne, ne. No, já už slyším zombu.
co sakra mělo znamenat? Jdu radši takhle stranou. Jsou zvuky toho lezení, no co to dělá? No a teď to sem nejde... Co to má být? Nechte mě. Chci takhle svobodně, normálně postavit žebřík. Ne. Se tam zase nepostaví, protože je to pod tímhle. No. Ještě se zbavit tady těch. Zbavit, no, takže. No a teď si musím podkopat a rychle skočit na žebřík. Tak to bylo moc brzo. Tak. Ježiši Maria. Jsi koukal, co? Jsi nečekal. Takový pošimrání ze spoda hned. Hele, neotravujte, já jdu pryč. Jsi sem dobejvaj. Jak se vám hoří. No. Já bych si je mohl povraždit, ale na nějaký expo za to. To, že si neumřel na jednu ránu. 6 levelů. Sedm, dobrý. Takže krumpáč. Žebříky mi vystačily, dobrý. Zatím. Takže mi nevystačí, protože ještě budu kopat. No, takže zase nějaký klacky. Žebříky. 15. No, tak já jich vyrobím. Všechny tady z toho, no. Se ještě budou hodit někam. 27. Potřebuji nějaký železo. Abych si vyrobil aspoň železný krumpáč, nebo že bych si vyrobil rovnou diamantový. To bych mohl. Já jsem ho měl enchantovaný. A sakra. A to je nějaký účinnost nejvyšší jsem to měl zrovna. Maximálně nerozbitnost, to nevím, jestli mi na to výjdou. To jsem nečekal, že se tak rychle rozbije. No, tak on byl hodně účinný, tak rychle ubejval. No. Tak kolik to bude chtít? 5, tak to jo. Nerozbitnost 3. Tak. Železo zase vrátím. Jídlo. Najím se. A. Teď mi křupnul mikrofon. A to v něm křupá prostě jenom tak, no, nebo ve sluchátku. Prostě jak se mu zachce, tak někdy občas křupe. A když jsem se díval na svoje videa, tak mě to strašně štvalo. Vždycky to křupnutí. No. Žebříky mám, krumpáč mám. Pochodně si nevemu. Tak to asi v pohodě. Tak. Jo. No, ale tady to slejzání, to je taky jinoprt. Kdybych se nerozhodl použít tady ten kravítách, tak už dávno pracuju na objevení Hitlera. Můžu, ten kravítach musí být pěkný prostě, nebo aspoň dobrý tvar. Vylepšit se to dá vždycky potom už vizuálně nějakýma lepšíma kostkama. No tohle seká pomalu, jsem chtěl pořádně kácet. Jsem se tak rozjel, až jsem zapomněl, že se mi to rozbije. Jsem to měl dřív opravit. No to bych to asi furt opravoval, protože by to... A se tam dát i tu druhou knížku? A sakra, prostě škoda. Třeba když zabiju toho Vitera,
dostanu hodně expů. A budu rád, když to přežiju. No. Když nevím, jestli se stane, na to ještě potřebuji nějaký super look. Taky nemám. Na to, abych ho enchantoval, potřebuji levely, ty taky nemám, no je to zajímavý. Tak, tady to mám vykopat, až potom to zazdít asi, jo, to by byla škoda. Když si takhle nakouknu, aby mi tam nic nespadlo. No, ono mi to dá rovnou i levely, tak je to dobrý. Vidíte, to sem všechno. Tak levely bych potom mohl nabrat i v nedru. Tam to šlo dobře, když jsem tam těžil ten křemen. No sakra. No nedá se nic dělat. Musí to takhle bejt. Ještě kousek, ještě jedno patro, už by se mohlo něco dít. Doufám, že ten výlez bude trošku širší. By nebyl jenom tamhle za rohem. Bude jenom tamhle za rohem. Nebude, dobrý. No, hned to vypadá líp. Co to má znamenat. No a taky jsem si říkal, že jak jsem si stěžoval na to, že mám najít všechny biomy, že je to nesmysl. Tady jsem to pak počítal, jestli jich tam má být 16 nebo kolik. Takže už jsem jich objevil docela dost, takže by to zase takový nesmysl nemusel být. Kdybych si vzpomněl všechny, který jsem objevil, to bych si mohl potom někam napsat. A zjistit, kolik mi jich zbývá. Třeba by to nebylo tak nemožný. Člověk, který uvažuje, oni mu házejí pod nohy díry. Tak, ještě tohleto takhle tady rozsekám. No a co tady s tím, tady nějaký ten výlez, to asi nebudu tolik zatím řešit. Byla původně ta voda, dojezd vody, tak. Tady bude prostě takovýhle. Vypadá divně. To radši asi takhle odkopu. Tady udělám takhle schod. Zatím, tak. No a teďka sem šoupnu zbytek těch žebříků. Tentokrát nějak inteligentnějš. Jsou zvuky, jak když kopu do sudu. To, já to slyšel. Co to má být tohle, sakra, zamore si. Měli jednu věc hotovou. Ještě ten výlez tady nahoře se mi nelíbí, ale to asi líp nepůjde. Jo, půjde. Hehe, teď jsem to vymyslel. Akorát nevím, jestli je to zrovna chytrý. Chtěl jsem sem dát takhle kostku a na to ještě jeden ten. A zatím to nechám. A tu jednu pochodeň jsem mohl dát sem. A tohle jsem chtěl zazdít. A taky jsem mezi tím vymyslel, že tohle jsem neměl zazdívat šutrama. Protože jsem to měl zazdít normálně, já jsem to neměl zazdívat vůbec. Prostě všichni si furt tady stěžujou, že lidi jsou zlo země. Tak bych to tady nechal, jak si to ty zvířata tady rozkopou. Jenže pak bych se tady nehnul, no, tak jindy no. No nic, že bych nezasahoval do přírody. Tak, a ještě udělám jednu věc.
strašně důležitou. To jsem měl na čtyřce, to si pamatuju. To jídlo bude problém. Tak. No, není to moc, nevypadá to moc bezpečně tohle. Tam bych měl si udělat nějaký jezírko dopadový, abych tam mohl rovnou skákat a vyjíždět jenom nahoru. To není špatný nápad, to ještě udělám. No, já to musím zase musím, furt si to komplikuju. Zase dva kýble, že jo? Kde mám nějaký kýbl? Zombíci pode mnou. Proč koukám nahoru, když tam jsou věci jenom? A tady mám jeden plný ten si. Já mám dva plný. Co? Zombíci mě tady děsej. Tak. Já se tady radši zavřu, protože ono se stmívá. Měl bych se vyspat. Ale zbytečný zdržování. Takže teďka tam nějak takhle sjedu. Opatrně. Sakra, ten žebřík má docela velký dosah. No, tady bych udělal nějaký rybník. Ten nebude moc velký, no, ale... Tady, když tady dám žebřík, tak tam nepůjde voda. Mám takový dojem. Udělám z toho nekonečnou vodu. Takhle obyčejně. Že jo? No to nevadí. Proč tečeš? Tak. Asi si to naplním. Ne, zajedu na to, na kýbl a zmáčknu dvojku. Takhle se připínají věci. Aspoň na ty tři, čtyři základní. No. Takže sem žuchnu, to mě doufám nezabije, když je to jenom jedna voda, tak jednou bych to mohl vyzkoušet. Tak dobrý. Takže teď skáknu domů. Ještě bych si mohl nabrat nějaký levely, tady když jsou tady ty příšeráci, nebo to nechám až na potom. Uvidím, jestli někoho po cestě najdu, tak ho sejmu. Všichni se mě bojej. Skeleton na střeše. Drzost. Tak pojď. Ty můžeš pomáhat. Úterý si povídá s Creeperem. Dejte sem ty zkušenosti, tak, čtvrtý level, to by stačilo. Dobrý. Tak. No, ne, nebudu spát. Takže první část je hotová. Kravítah, který jsem vůbec původně dělat nechtěl.